Ahoj, tady Meta Pavel. Vítejte u třetího metatolku, ve kterém se chci bavit o aktuálním příběhu trhu, aktuálním narrativu na webu 3. A tohle to je velmi důležitá věc, pokud obchodujete na webu 3, nebo na NFT trhu konkrétně, dostatečně včas nacítit ten konkrétní příběh, který mu investoři věří, nebo to konkrétní téma, o co se zajímají. Tyhle ty témata se mění v průběhu času. Některý vydrží několik let, některý vydrží několik měsíců, některý vydrží několik týdnů a některý třeba jenom několik dnů. A pokud je dokážete včas rozeznávat, tak na nich dokážete vydělávat peníze. Když dám příklad, dám jednoduchý příklad. Třeba na podzim minulého roku, když se Facebook přejmenoval na Meta a oznámil vlastně, že se chce stát Metaverse Company, prostě vytvořit svůj vlastní Metaverse, tak vzrostl na webu 3 obrovský zájem o kryptoměny, které byly propojeny s Metaverzem, o NFTčka, který byly propojen s Metaverzem. A vznikl několikaměsíční vlastně příběh o Metaverzu, který byl extrémně, extrémně populární. A ty platformy samozřejmě z toho těžily, hodně nových NFTček, hodně nových coinů se týkalo tohodle toho příběhu. V momentě, kdy ten příběh odezněl, tak se zase začaly navracet zpátky níž a začal se rodit nějaký jiný příběh. Například na začátku ledna byly velmi populární ženský NFT projekty, vedený ženama a dělaný pro ženy. A šly obrovsky nahoru v podstatě všechny NFT projekty, které byly v tomhletom tématu, protože to aktuálně byl ten aktuální příběh, narrativ toho trhu, toho, co bylo v danou chvíli populární. Tohleto téma, tenhle ten příběh nevydržel třeba zas až tak dlouho, to byl příběh na několik týdnů. Když se koukneme dál, tak třeba na přelomu května, června, v průběhu června jste si mohli všimnout, že tam byl prostě příběh za prvý free mintů, to znamená NFTček zdarma, který často byly laděn tak, že si dělali srandu, nebyli vůbec vážní a dělali si srandu z bear marketu, který přišel a typický zástupce byl Goblin Town, což bylo NFTčko, který šlo z nuly během 10 dnů na téměř 9 éterů. A byla to veliká jízda, teďka je zpátky už níž, někde mezi 3 a 4, ale stejně z nuly vystoupalo na takovou hladinu, protože skvěle trefilo ten příběh a bylo prvním nositelem toho příběhu. To znamená, je důležité tohleto sledovat, jaký je aktuálně příběh na tom trhu a hlavně, jak se mění, jo? Jak se mění to naladění, téma, příběh, narrativ, ať už tomu chcete říkat, jak chcete, protože na tom trhu je nějaký určitý množství peněz a ti investoři a obchodníci s NFTčkama, ale i s kryptoměnama, s coinama, jednoduše přelívají ty peníze z jednoho aktuálního příběhu do toho dalšího. To znamená, není to tak, že se něco naučíte. Typicky prostě, hele, tenhle typ projektů je hodnotný, tenhle typ projektů není hodnotný, protože ono se to může v danou chvíli velmi, velmi změnit na základě toho aktuálního příběhu. Proto je důležitý být vlastně součástí nějaký skupiny lidí, kteří s tím obchodujou, jako máme třeba ve Futurelandu, na našem Discordu, Futureland.io, protože víc lidí dokáže dohromady líp vlastně poskládat ty kostičky, jaký příběh se aktuálně děje, než
jeden člověk, protože jeden člověk to prostě nedokáže sledovat všechno a rozeznat všechno, takže jeden člověk na to přijde zpravidla později. Proto je důležitý mít ten svůj network, tu svoji alfa skupinu. A vlastně nebejt sám na sledování celého toho trhu, ale prostě se bavit o tom s víc lidma a vzájemně to vyhodnocovat. Takže tohleto můj dnešní metatalk zaměřený na lidi, kteří jsou aktivní na tom NFT a Web3 trhu, obchodují tam, ať už s NFTčkama nebo s coinama. Sledujte aktuální příběh, který na tom trhu rezonuje. Co je zrovna teď populárně, proč a kdy to přestane být populární. Snažte se odhadnout, jak dlouhý trvání máte na ten konkrétní příběh, protože ten princip, pokud s tím obchodujete na nějaký pravidelné bázi, je rozeznat ty příběhy včas, vstoupit do nich a vystoupit z nich, když jsou na vrcholu, a vyčkat na další příběh. Jo, to znamená, pokud flipujete třeba NFTčka, tak tohleto je pro vás naprosto zásadní věc. Tak jo, díky, mějte se a uslyšíme se u dalšího metatalku.